tempo spotřeby, plýtvání změn překročilo možnosti planety takovým způsobem, že nynější životní styl může vyústit jenom do katastrofy, říká papež František. V této frázi Bergoglia je výrazná jednota ideologie s architekty NVO, jako Bill Gates a jiní. S nimi tvoříš jednotu i ty, jak si to demonstroval v celém kázání. Ovšem, čím více se vyprazdňuje srdce, tím víc roste spotřeba kupovat, vlastnit a konzumovat věci. Restituce veřejně dokázali, že vzrostla tvá potřeba vlastnit a konzumovat věci. Nasadit se třeba pro životní prostředí. A může to být skutek lásky, který vyjadřuje naši osobnost, když například třídím odpad. Posluchač tvého kázání neví, jestli čte dikobraz, nebo poslouchá katolického arcibiskupa. Ekologická konverze znamená, že se ve vztazích k okolnímu světu projevují všechny důsledky našeho setkání s Ježíšem. Jde o hrubé rouhání a hrubou manipulaci. Ekologická konverze je setkání se světem démonů, které uctívají pohané. A to je odpad od Ježíše a ne setkání se s ním. Svou apostazí jsi vážený Jene Graubnere předčil už i nejslavnějšího katolíka v ČR, Tomáše Halíka. Za toto kázání i nasazení masek celé ČBK bys měl dostat metal od NVO. Toto je dnes priorita genocidní politiky Bergoglia. Ale to není oběť Bohu milá, je to oběť satanskému systému. Sociální láska nás vede k promýšlení širších strategií, které účinně zastaví úpadek životního prostředí. Tato širší strategie, která prý účinně zastaví úpadek životního prostředí, je právě redukce, tedy genocida lidstva. Milí přátelé, myšlenky papeže Františka vybrané z jeho encykliky jsou hutné a náročné, ale věřím, že nám v tom mohou postavit se zodpovědně k zemi svatého Václava. Milí příteli Jane,
děkujeme za vybrané myšlenky, které nám pomohly se přesně zorientovat, komu spolu s Bergoliem sloužíš. Ideologie prosazovaná encyklikou Laudato Si byla oceněna elitami. Vážně proto ohrožuje i naši zemi, zemi svatého Václava. A děkuji všem, kteří se zapojí do křesťanské revoluce vyhlášené papežem Františkem. Zapojil ses, vážený Jane, do Bergoliovy revoluce proti Bohu, církvi a proti lidstvu. Vážení biskupové Čebeka. Věřím, že většina z vás s touto Bergoliovou pseudorevolucí, kterou vyhlásil váš předseda Jan Graubner, nesouhlasí. Jaká je pravá revoluce? Pravdivé pokání. Konkrétně v čem? Přestaňte zmiňovat jméno apostaty Františka Bergolia v liturgii. Pokud tento revoluční krok učiníte, budete mít odvahu mluvit pravdu a také se omluvit národu za pohoršení, které jste dali maskami ve staré bolesti. Pak budete příkladem pravdivé cesty za Kristem. V opačném případě jste jen zvětralou solí a vaše kázání jsou pouze bezduché fráze. Váš život je pak odstrašujícím příkladem servilnosti, zbabělosti a zrady pravdy. Přerušte proto jednotu s arcikacířem Bergoliem a s kacířem Graubnerem. Udělejte tento rozhodný krok dříve, než bude pozdě.